Generálním partnerem pořadu Mýdlo je Starobrněnská večerní škola. Jestli vám na obrazovce chyběl hudební pořad Hi-Fi TV, tak jste se právě dočkali jeho volného pokračování. A tím je pořad Mýdlo. Slyšíte správně, Mýdlo, takové to malé, kluské, čím se doma myjete. Pořad Hi-Fi TV si můžete připomenout na stránkách Brněnské televize a stejně jako v něm se i v pořadu Mýdlo zaměříme na tři věci. Tanec, hudba a party, to zůstává. A taky zůstávají prostory, ze kterých se vám hlásíme, tedy klub Perpetuum. Každé první pondělí měsíci tu bude Monika. A Ondra. A hlavně pořád Mýdlo, vaše originální hudební koupel. Na co se můžete v každém díle těšit? Je to jednoduché, tři rubriky, nebo chcete-li tři okénka. To první bude hudební a těší se na vás DJ Mehdy se svou DJ školou. Potom to bude zase moje parketa, tanec. Představíme si taneční školu Lidavy. A nakonec party okénko. Reportáže ze zajímavých akcí, které se v Brně udály minulý měsíc. Připravte se na první reportáž. Před námi je další lekce DJ školy. Říkáme záměrně další lekce DJ školy, protože tahle ta bude už asi šestá, ale nelekejte se, pokud jste propásli ty předchozí lekce DJ školy v rámci pořadu Hi-Fi TV, najdete je na našem webu. A schválně, jestli uhodnete, jaké bude téma té dnešní lekce. Myslíš, že už jim to došlo, Mončo? Já nevím, Mehdy. Tak už? Dneska se v DJ škole podíváme přece na efekty. Tomu, abyste mohli používat efekty, potřebujete efektor. Buď ho můžete mít samostatně, nebo ho můžete mít ve stavě na mixpultu, jako to tady máme my. Efektu máme spousty, v tomto mixpultu jich je 50 a dají se rozdělit v podstatě do dvou skupin. Ty, co vytváří zvuk a ty, co upravují zvuk. Skupina efektů, která vytváří zvuk, k tomu nepotřebujeme žádný externí zdroj zvuku, vytváří zvuk sám o sobě, takže můžete vlastně hrát. Těmto efektům se ale dnes věnovat nebudeme. Budeme se věnovat efektům, které zvuk upravují. Mehdy, ty jsi říkal, že v mixpultu těch efektů máš 50. Ano. Všechny si tady ale dneska asi ukazovat nebudeme. Ne, všechny ne. Já jsem vybral tři, které nejvíc používám a ty si teďka ukážeme. Efekt filter vám omezuje výšky, tudíž vám zintenzivní basy a můžete ho vlastně v časové ose různě upravovat, zrychlovat nebo zpomalovat. Efekt echo je vlastně ozvěna. A můžete ho různě i upravovat, zrychlovat nebo zpomalovat.
Efekt phaser pracuje s dynamikou a s fází zvuku. Takhle to zní. A samozřejmě ho můžete modulovat, zrychlovat nebo zpomalovat. Efekty super. Jo, vidím, že ti to baví. Super, moc to jde. Mé hry jako efekty teda dobrý. Jo, super, baví tě to, vidím ti. Vidím ti, kam ty mě vidíš? Ale já jsem to chtěl mluvit tam, kde ty jsi tady. Ty. U tohle to moc nevyzní, ale u jiných efektů má to větší efekt. A co máš říct, ty pivko? No. Mehdy efekty super. Efekty super. A Mehdy měl ve scénáři. Jo, vidím, že ti to jde. A že tě to baví, to je dobře. A na co se podíváme příště? Na skrečování. Na skrečování. Koukám, že jste měli na natáčení veselo. S Mehdym je vždycky veselo, ale od hudby už se teď přesuneme k tanci. Možná někteří z vás ví, že tady Ondra je tanečník. Ondro, v minulém týdnu třeba tak jako, co si vyhrál? No, vyhrál jsem mistrovství České republiky ve street dance, jak solo, tak i se svojí skupinou. A Ondrova skupina, to je taneční škola Dynamic, která nám od příštího dílu bude pomáhat s tanečním okénkem. Takže představíme si Dynamic. Jmenujeme se taneční škola Dynamic, vznikli jsme v roce 92 a v současnosti máme na nějakých 4000 členů. Naše tři hlavní části tvoří společenské tance, dance fitness a pak především street dance, kde máme v současnosti kolem 850 členů, od věku zhruba 3 let až po takové ty odrostlé teenagery 25-30 a možná starší. Mezi naše největší úspěchy patří obrovské množství titulů mistrů České republiky, které získáme každý rok, samozřejmě tituly mistrů Evropy, mistrů světa. Ovšem, pokud se podíváme i mimo tyto mistrovské soutěže, tak je v celém světě obrovské množství prestižních betlů, kde zaujímáme taky velice často místa na té pomyslné bedně. Dynamic taky dělá zajímavý projekt, jako je třeba Tancem proti drogám, projekt, se kterým jsme navštívili 28 000 žáků a studentů, což si myslím, že je velký číslo. A mimo jiné děláme workshopy s tanečníky a choreografy z celého světa.
absolutní špičku v rámci taneční školy tvoří Dynamic Dancers, to jsou naši street dance tanečníci, kteří jsou dneska absolutní top v rámci nejen právě České republiky a na každém battle, na každé soutěži získávají obrovské množství úspěchů. V rámci Dynamic Dancers bych rád vypíchl Nikol Fischerovou, což je mistryně České republiky, mimo jiné ve street dance, anebo taky Ondru Švece, který je pro mě dneska jeden z absolutně nejlepších tanečníků, nejli nejlepší vůbec v České republice. To, jak on tančí, to, jak se prostě o to zajímá, to, jak se rve, je neuvěřitelný. Mimo jiné je to taky mistr České republiky a dokonce už se objevil i v klipech na MTV. Od příštího dílu vás v rubrice Taneční škola budeme učit my, Dynamic. Těšte se, těšíme se, čau. No šikule ten Ondra. Ondro, ale ty jsi začal s tancováním hodně pozdě. Je to pravda, začal jsem až v 17 letech a jakož mi je 21, tak tančím jenom 4 roky. To ses vypracoval docela rychle, protože v té reportáži zaznělo, že patříš vlastně mezi nejlepší tanečníky v Česku a dokonce, že jsi už tancoval i v nějakých videoklipech, já to vím, které to byly, byl to Berkeley Stowall a dokonce Katy Perry. No, měl jsem tu možnost, ale dost už o mě. V lednu pořád mídlo navštívil dvě akce. Byly to konkrétně na Fledě Vendetta a v Bobby Centru Anitia a tady je výsledek. Zdravím diváky pořadu Mídlo a užívejte si bezvadné reportáže. My jsme dneska večera na Fledě, na akci Vendetta. Vojto, co nám povíš o Vendettě? Vendetta je vlastně party, která jako je hlavně pro fanoušky zlomených rytmů, to znamená drum and bass, breakbeat. Pořádáme ji tady na Fledě jako Pohon Crew, teď už letos oslavíme 3 roky. No a vlastně hlavní myšlenka tohle party je za málo peněz hodně muziky. Za vším stojí vaše Pohon Crew, co bys nám řekl o Pohon Crew, můžeš vás představit trošku? Pohon Crew je prostě banda lidí, prostě, kteří jsou na stejné vlně, baví je stejné věci a ta hlavní věc je dobrá hudba. A na tom jsme vždycky stavěli a vždycky jsme tady měli zajímavý hosty a podle toho, kolik tady chodí lidí, tak prostě vypadá to, že je to oblíbený. Tady Lukáše a Pavla a Brooklyn a Rido. Vy tady v podstatě jste v rámci svojí minitour Záblesk. Můžete k tomu něco říct, o co se vlastně jedná? Začali jsme tím, že jsme dělali podcast, no a postupně se to vyvinulo i v to, že jsme začali dělat parties, ale ty parties mají určitou koncepci, možná o tom může říct třeba víc. OK. No tak tam vlastně my ten Záblesk jsme udělali z toho důvodu, že jsme chtěli, měli jsme pocit, že na té scéně drumbassový v Čechách není tolik humoru. A hlavně jsme chtěli podpořit i ty český producenty, který myslím v poslední době jako hodně se zlepšují a myslím si, že do budoucna budou součástí vyloženě jako toho světového drum and bassu.
a postupně to tak nějak vykrytalizovalo ty akce, že vlastně jsou tam pouze český producenti na těch akcích, kterými tak nějak jako cítíme a chceme podporovat a představovat té veřejnosti. Vůbec teďka aktuálně třeba vypadá Snow Money, co se chystá, co se plánuje u vás? Tak aktuálně je venku čerstvý promomix Much Lover číslo 4 s MC Kopou. Je to vlastně čtvrté pokračování našeho promomixu, který je výhradně z našich tracků. Takže doufáme ve velký úspěch. Těšil jsem se na to dnešní hraní tady s klukama. A každopádně na Brno vždycky dobré vzpomínky. Honkru slaví dneska narozeniny, co byste jim popřáli do dalších let? No já bych jim popřál, aby takových party bylo ještě víc, ať hrajou pořád tak stejně, jak hrajou do teď a všechno nejlepší. Já strašně mám rád kluci, oni jsou výborní, exkluzivní, ať pokračují, ať se jim daří a ať mají víc a víc a víc nápadů. Všechno nejlepší a hodně sexu. A ještě další dobrou sezónu. Do dalších let bych and you're watching Meatloaf. Vyslyšeli volání techno party people, kteří chtěli znovu akci na boby. Čem se liší Anitia od Apokalypsy? Liší se vlastně hlavně tím, že Apokalypsu pořádají lidé, kteří jsou spíš z backstage, z pódia, když to tuhle akci pořádali lidé, kteří jsou spíš ze sporu z party people, fanoušci, kteří dlouhý roky objíždí party a udělali jsme to prostě vyloženě pro sebe. Začala tradici vedle Citadely, Apokalypsy, další akce podobná? Já si myslím, že určitě už z toho důvodu, že tady nebude už jeden monopolní pořadatel těch akcí v Brně. Já si myslím, že Apokalypsa tady byla lepší teda. Asi a v čem? Byly tady lepší hvězdy, lepší DJové. Jakou hudbu dneska v noci návštěvníci uslyší? Na začátek uslyší hutný bajerovský techno. Potom starýho dobrýho Drazena, čistý techno, dlouhý nájezdy a na závěr Šranc právě pro malou generaci. Dylane, jak se ti v Brně líbí? Hrál jsem tu už asi třikrát nebo čtyřikrát a jediný místo, který jsem zatím viděl, je Bobby Centrum. Takže to je všechno, co z Brna znám.
Co teda říkáš na prostory Bobby centra? Do you like it? Jsem vždycky moc rád, že si to můžu zahrát. Jak se ti z pohledu DJ líbí v Bobby centru? Já vždycky hraju ve velkých prostorách, protože se tam soustředí hodně síly a energie. A když je místo plný lidí a ty lidi zase plný energie, tak to DJ uspokojí. Satisfying feeling. Jak jste si dneska užili svoje vystoupení? Milujeme hraní v Česku. Je to vždycky úžasný zážitek. Lidi tady jsou nažhavení na dobrou hudbu. Chceme se vrátit, jak jen to půjde. Hned první moment, kdy jsme přišli na stage, začalo publikum křičet. Ano, to je pro nás dobré znamení, že to bude stát za to. Vy jste partneři. To u DJských dvojic není moc obvyklé. Hrajeme spolu už 13 let, vlastně tento rok už 14. Moc si společné hraní užíváme. Jsme hodně spojení, a to nejen v hudbě, ale i vnitřně, jako lidé. Děláme hudbu s láskou a taky chceme předávat i ostatním. Co je tobě blížší, výstaviště nebo Bobby centrum? To výstaviště je dost velký, tam jsem taky byla na jedné akci, ale ty velký prostory jsou takový, jakoby, není to takový příjemný, takový skromný, je to takový fakt velký, že člověk tam ztratí. Bobby je Bobby prostě pro všechny, hlavně v Brně, a všichni do Bobby rádi jdou si zapatit. Po dlouhé době se otevřelo Bobby centrum, podobné akci, proč si myslíš, že je tak oblíbený u návštěvníků? Tak protože ten prostor je označován vlastně nejenom u nás, ale i v celé Evropě za nejlepší klub pro techno, tím, jakou má atmosféru hlavně, jaký má ozvučení, jaký má světla a sedačky, boxy, prostě nenapodobitelná atmosféra. Druhý takový prostor vlastně neexistuje. Jaké budou reakce na dnešní večer, ale podle toho, co zatím tady máme odezvu od lidí, tak jsou velmi pozitivní a už si žádají druhý díl. Hello there, my name is David. And I am Anna. And together we are the Pet Duo. And you are watching Midlaw. Midlaw. Od příštího Mídla chceme zavést takovou tradici. Na konci pořadu budeme mít vždy hosta. A nebo vám pustíme studentský videoklip. Takže pokud máte tip na nějakého zajímavého hosta. Nebo na nějaký zajímavý studentský videoklip. Posílejte nám svoje nápady na e-mail midlo@b-tv.cz. Rádi se necháme inspirovat. Tento měsíc ještě bez hosta a bez klipu, ale za to se soutěžní otázkou, která zní takto. Jak se jmenoval hudební pořad, který brněnská televize vysílala v minulém roce? Za A to byl pořad Hi-Fi TV, za B Vlna z Brna, anebo za C Rady paní Lady? Správné odpovědi nám posílejte na náš e-mail do 20. února. Vylosujeme 3 výherce a ti získají parádní ceny. Dárkový balíček od Starobrněnské večerní školy, generálního partnera pořadu. Volné vstupy na libovolnou lekci do taneční školy Dynamic. Volné vstupenky do klubu Perpetuum. Poukázka na výběr zboží od designerské značky Minimon. A dokonce poukaz na prohlídku brněnské televize. Jestli se vám Mídlo líbilo, jsme rádi a budeme se snažit, aby každý další díl byl lepší a lepší. Nezapomeňte, budeme tu každé první pondělí v měsíci hned po zprávách brněnské televize v 18.35. A pokud už bychom vám moc chyběli, najdete nás na Facebooku pořad Mídlo. Tam najdete všechny podstatné informace o pořadu, najdete tam fotky a hlavně novinky. A pozor, pracuje se i na Mídlo webovkách. Přesně tak. Mějte se fajn, ale hlavně nikam neodcházejte. Čeká nás anketa. Čeká nás anketa a další originální hudební koupel tu bude zase v březnu. Takže hezký únor, mějte se. Ahoj. Čus. Od února 2011.
co vysílá naše televize nový hudební pořad, který se jmenuje Mídlo. Co byste popřáli novému hudebnímu pořadu Mídlo? A se mu vede co nejlíp a to jsou ty největší pecky, co tady můžou hrát. No a ty to rozjedeš, jo? To určitě hodně štěstí a hodně lidí, kteří se na to budou koukat. Já bych byl přál, se mu daří a... A super music. Tak ať pořádně šlape kouže to Mídlo. Ale asi hlavně to je to v hudbě, tak aby se vám dobře zpívalo na tom programu, aby to prostě šlo, aby to diváci sledovali. No tak já bych Mídlu popřál. Hlavně hodně kreativity, hodně zajímavých nových nápadů, tak aby právě mladá generace, která se trošku hledá, teď ztrácí v té hudební scéně, prostě našla trošku směr a návod, kam chodit a jakým směrem se zaobírat. Generálním partnerem pořadu Mídlo je Starobrněnská večerní škola.